Symbol hor, pohanský bůh Rýbrcoul, předchůdce Krakonoše. To je nová socha, která od včerejška stojí uprostřed kruhového objezdu na hlavním tahu z Trutnova do Pece pod Sněžkou. Bronzová plastika od Pauliny Skávové je uměleckým stvárněním heraldického znaku, který před více než 450 lety nakreslil Martin Helwig. Má podobu zvířete s ptačí hlavou a jeleními parohy, paže gryfa, na nohách kozlí kopita, ohon a horskou hůl v předních končetinách. Tehdy totiž lidé mluvili o lesním duchovi Rýbrcoulovi. Na hodného Krakonoše si ho přetvořili až mnohem později. Ta myšlenka zhotovit Krakonoše ta vznikla víceméně na popud hořického občana Rajmana, který prostě se zhledl v Helwigově mapě v tom symbolu a Krakonoš a Krakonoše, no to přece patří k sobě, Krakonoš je duch hor, dneska říkáme dobrý, ale Bůh, jak to s ním bylo. Zhruba 2 metry vysoký Rýbrcoul na metrovém podstavci se stal zajímavým zpestřením křižovatky u Teska. Odlili ho ve slévárně HVH v Horní Kalné a těsně před instalací do něj vložili ve speciálních tubusech vzkazy příštím generacím. Socha je asi z 9 dílů svařená, no a váží asi 200 kilo a cokol taky asi 200 kilo. Na soše jsme pracovali od června. Socha by měla být vlastně pohledová ze všech stran, což si myslím, že splňuje i plastika Rýbrcoula. A o to zajímavější je i to, že vlastně pohledy, které boční, jsou nejvíc signifikantní a nejvíce blížej původní předloze, tak to, co odlišuje se od toho grafického obrazu, je to, že tady vlastně může člověk rotovat a tím, že jsme na kruhovém objezdu, tak vlastně člověk dostává několik různých pohledů a obrazů věci, která vlastně zobrazuje totéž. Čtvrteční odhalení sochy mělo slavnostní ráz. Pro město totiž bylo výjimečné, nemuselo dát na plastiku ze svého ani korunu. Přes 600 tisíc korun potřebných na vznik sochy poskytli sponzoři. Proto jim trutnovský starosta oficiálně poděkoval. Naposledy se totiž podobně srdečně ke svému městu zachovali lidé před více než 120 lety. Tehdy si Trutnov pořídil z veřejné sbírky sochu císaře Josefa II. To se nikde jinde ve městě nestalo, že se vlastně dohodli sponzoři, sponzorovali to dohromady a vlastně vzniklo z toho tohle dílo. Pro Trutnovinky.cz Pavel Zeithaml.